Ok, takže čus lidi, já vás tady vítám u tohle videa. Ještě před začátkem tohle videa. Tak já vám řeknu, že... Prostě... To je sám nevím, jak to říct. V tomhle videu si ukážeme, jak se dostat na... Nebo ještě jinak vám to řeknu. No v tomhle videu... si ukážeme, jak, kurva, omlouvám se, jak získat jak získat tenhle ten tohle huge. Budeme sem. Přesně teď kliknu na domeček, s panem dojdu, dostaneme první achievement, který už mám splněný a musíme vlézt až nahoru. A to si ukážeme taky v tomhle videu. Samozřejmě vás s tím nebudu moc napínat. Takže... My si dáme takový střih a možná se zase trošku víš. No jak můžete vidět, tak jsem pár poschodí vyšel a úplně brutálně má, když se tak podívám, co je nade mnou, jo. Tohle nic prostě, počkej. Takhle skočím sem a... Prostě jich ještě hodně přede mnou. Osu se teda, že se zase vyložil pár víc. Tak jo, zase jsme trošku výš a ještě výš, doma. Už jsme tam. Jak tady teď říkám, ať už jsme tam, tak mi teď tak došlo, že když půjdu sem. Tak je tam toho furt milion, kámo, vole, do píči, vole. Jdeme dál, chámo, snad, jako, já nevím, tam budeme za hrozně dlouho lidí, prostě, já když vyhořu sem, na tohle, tak prostě furt, jako kdyby nic neušel, přitom když se podívám dolů, tak už nevidím ani dolů, prostě halus, chámo, to bude prostě hrozně dlouho ještě trvat, to bude prostě blbost, chámo, tohle točit, proč jsem to začal točit, ale jsem, zkusím to dojedat, protože bych byl první na světě, kdo by odemkl tu huge nahoře. Kámo, okay, už tady jdu asi 45 minut a ani po těch 45 minutách nevidím ani na zem a ani úplně nahoru, kámo. Prostě tohle se bude ještě vole úlet. No a se vás zase třeba za půl hodiny. Můj bože, pám, pro vás jsou to zatím 3 minuty a 25 sekund, pro mě už je to bohu ví jak dlouho, to mi nevyhovuje. Ok lidi, něco mě napadlo, co když dáme settings, dáme movement mod a dáme click to move a klikneme třeba sem. Počkej, to tak jako nefunguje nebo co? Já jsem si vzpomenul, jak se to klikalo, přes jaký tlačítko. Už vím, dobrý. To ti jebe, počkej, ale já si tady od... Tak půjdem po závradlí, trošku hazard. Holy shit, kámo. Ale já nic nemusím dělat. No dobrý, tady už jdem normálně, hurá. Jenže by to chtělo dát trošku výš, kámo, ten point. To chtělo to dát takhle a dát ho třeba takhle, omlouvám úplně nahoru, vole.
Bude to třeba sem. Tak sem. No to jedno, půjdem prostě pěšky, tohle se si zavolení jenom vypnu. Ach, jokámo. No, my se zase... Co, proč to chodí, proč to chodí? Však jsem to vypnul, vole. No dobrý, já se vám teda vezmu potom. Kámo, vole, jsem tady už přes 2 hodiny. Absolutně to nedávám, vole, prostě furt jenom koukat na to samou obrazovku a jenom se takhle točit dokola. Když se podíváme dolů i nahoru, vypadá to úplně stejně, ale já to tímto oficiálně vzdávám. Tady vidíte, kolik jsem vyšel pater. A jsem dole. Sorry, ale nedávám to. Jdu pryč. Zkusíme ty dveře, které se nám objevily ve včerejším videu. Jsou takhle tady. Že u nich, když prý napíšete, jestli už to třeba funguje. Knock. Knock. Tak nám tady odeře tohle to furt to nejde. Mezi tím, co jsme tady nebyli, tak se nastřálo pár dárečků. Dokonce už je odeřel další. No, chtěl jsem jít do trading plaza, jo. Bože. Tak se aspoň podíváme, co tady někdo prodává. Třeba něco koupíme. To tady je Group River, ten máme nebo ne? Jo, máme. Jo, máme. OK. Tady je 112 milionových kráv za 20 tisíc. To beru, vole. Bum. Pak ještě tady ty 13 milionový. No to 15 mi brát nebudu, ale počkej. Jako brutálně opa, tady mám teď takovýhle petíky. No. Jo, počkej. No tak už to zrušil, tak smůla. Do normálního světa. Kde si jako jmenem kurva dobrý pety. Jo, jako extra dobrý, takže teď už se to možná bude farmit líp. Ale, bráško. Teď dáme tým 1. Všechno tohle dáme pryč. A jak vypnu všechny tyhle sty. A tyhle sty. Teď jsem si tak vzpomněl, že jsem si zapomněl dát daycare, takže jdem rovnou do 20. A dokonce i ty diamanty se nám tady znovu obnovily. Jdeme do 20. A nás se brutálně OP pety všech 10. Dáme do daycareu. A teď, kámo, 12 milionů,
mám jich další 56, pak tady mám full squadu a pak tady ještě tyhle 13 milionový, kámo. Prostě trading plaza autop a stálo mi to dohromady třeba 50 tisíc jenom. No, já půjdu do lokace 46, protože jak jsem včera dal ten rebirth, tak prostě mám slabý lokace. A zase už můžu zase hodně odemknout. Jo. Tady už je druhý rebr, co je tady to? Tam taky určitě, jo to možná, jo to je ten průchod do dalších těch, že? Že tam se dostaneme jak nic. No tak, puste mě dovnitř už. To jsem dostal jenom tisícovku, aha. A tak tady zničíme pár tyhle z těch, já se tím aktivuju další poušny a všechno. Jo, protože tady nějak random aktivuju nějaký poušny. Teď tady s ním pár. Tady vyrazu bundle. Spavl jsem party box, to nám v minulém videu nešlo, jestli jste to viděli. To party box jako udělal jednu kometu. Nic víc? Super, party box je úplně k hovnu. A možná to bys... Pavel a něco jiného, možná je to prostě random, proto je to party box. Se tohle, jo, to je jeden slot do... Tak to použiju. Mám velkou strange a... Co je tohle, to index token? Yearn for pet index redeem do index machine, což je... Půjdu na spawn. Protože jsme získali nějaký index token, mě zajímá, co to dělá, že jo? Jak to čekané, že mě zajímá, co dělá něco, co jsem dostal. Když půjdu sem, tak jako teď máme reward. A za index token se nemůžeme koupit nějaký diamond, což je? 400 index tokenů si můžeme koupit 5, to asi budu kupovat určitě. Tohle s tokenami, na to budeme se tři rozhodně. Ale každopádně teďkon vím, že můj kamarád, neboli můj grafik má tady teďkon stejně petu jako já a ten zbytek tohle ještě nemá ani odemčený, protože mám větší rank než on a takže tak a teď jdeme zase do 51. Omlouvám se, že jsme nezískali to úplně nahoře, ale prostě já mám po 2,5 hodině, prostě už se mi to dělat nechtělo. Jsem se na to prostě vysral. Půjdem další lokace. Já se mám pozvu za chvilku. Taky mě napadlo, jak rychle vidět na další lokaci. A to tak, že použijeme... Chtěl jsem použít piňatu, ale to si necháme. Použijeme party box. Náha, ještě tam vel... No tak tady budeme chvilku farmit, já sama vás zbohu, až ho zničíme. Ale první si dáme tady tradík, ale... Co potřebuješ, bráško? Ty máš tisícový pety, říkáš. No tak já ti dám... 6 tyhle z těch, 4 tyhle z těch a 11 tyhle z těch. Mě asi celně pojebal, ale tak mám piči. Já se budu vodemíkat při tom další lokace. Jsem si mám jednu tu strančku, aby dával rychlejší damage, větší. A uvidíme se teda za chvilku. Ok, už se pomalu dostáváme k lokaci, kde je Rebirth.
Ozvu se, až budu v té lokaci, kde je ten Rebirth teda. Ok, kámo, jak můžete vidět, máme, jsme u Rebirthu číslo 3 a dál jsme už nebyli ani sami normálně a samozřejmě, že už se ani dál nedostaneme. Takže já bych se tady s váma chtěla rozloučit, asi nějak, já vím, jak se s váma rozloučím. Já se s váma rozloučím tak, že tady spadnu kometu a jednou tohlensto a jednou tohlensto. Tak, teď jdu v té kometě. A udělám... Bum. A bum, a bum, a bum, a bum. Tě totálně jí odbombardujeme. Zbyde nám na ní pár trilionů. A to zničíme jednou dvouma bombama. A pak tím letím, jo? Dám to teď víc k mikrofonu, aby se zaslyšeli. Bum. Máme skoro na další lokaci, ale zároveň nemáme. A tohle bude všechno pro tohle video, tak zatím čus. One down, one again.